ekonomický vývoj v Evropě je jedním z největších úspěchů Evropské unie. Od roku 2014 ekonomika Evropské unie roste. Máme rekordní počet zaměstnaných lidí. Klesla výrazně nezaměstnanost, zlepšily se pravidla pro fungování finančních institucí i vlád. Na tomto všem jsem se podílel v ekonomickém výboru. Rád bych v něm pokračoval zejména v oblasti daňových úniků. Problematika daňových úniků, praní špinavých peněz je jedním z nejdůležitějších ekonomických témat. Spoustu se mi toho podařilo v minulých letech dosáhnout. Schválili jsme legislativu, schválili jsme návrhy, jak postupovat dál, ale jsme na půli cesty a je potřeba v tomto pokračovat. Rád bych byl u toho. Jsme spojenci pro Evropu.